Ahoj, vítám vás u dalšího Krimi příběhu. Dnes budeme mluvit o případu, který jsem už dlouho chtěla zpracovat, i když je to jeden z těch drsnějších příběhů. Jedná se o případ devítileté Elizabeth Olten, která byla v roce 2009 vlákána do lesa, kde ji čekala smrt. Tento případ byl vyřešen poměrně hodně rychle, v podstatě během dvou dní. Policie totiž nalezla klíčový důkaz, kterým byl denník, do kterého si pachatel zapisoval své nejtemnější myšlenky a zážitky, včetně otřesného přiznání k vraždě. Když byla totožnost pachatele zveřejněna, byl to pro všechny naprostý šok, protože to byla osoba, od které by to nikdo nečekal. A motiv byl také úplně jiný, než kdokoliv předpokládal. Je k tomu poměrně dost informací, takže dnešní příběh bude patřit k těm dalším. ale než se do toho dáme, tak bych vám chtěla připomenout to, že jsem napsala knihu A, nese název Náměsíční vrazy. Takže ano, jak název napovídá, v knize najdete případy, které nějak souvisejí s náměsíčností. Nejvíce jsem se však samozřejmě zaměřovala na případy, ve kterých měl být náměsíčníkem právě vrah. Najdete tam spoustu případů, které jsem opravdu hodně do detailu rozebrala. Ty, které tam nejsou rozebrané do detailu, jsou kratší z toho důvodu, že k ním prostě ty informace nebyly. Není to tak, že bych si řekla, že nějaký prostě zpracuji na 30 stran a nějaký jenom na 5, jen tak z rozmaru. Každopádně, pokud třeba trochu váháte nad koupí této knihy, tak se určitě podívejte na video, který vám dám do popisku. A tam vlastně, myslím, dva případy z mojí knihy čtu takže budete vědět, co očekávat. Ale upřímně, jak říkám i v tom videu, to lepší jsem se samozřejmě nechala pro čtenáře knihy, takže jsem četla takové ty případy, které neříkám, že nejsou tak zajímavé, ale jsou prostě kratší a jo, možná nejsou tak úplně zajímavé. No, je to strašně zajímavé téma, strašně mě to fascinuje a chtěla bych ještě jednou poděkovat všem, kteří si už knihu přečetli, koupili. Moc vám děkuji. A ano, pro ty z vás, kteří jste tu noví a baví vás tohle téma, by tohle mohla být zajímavá knížka. Tak a teď už můžeme jít na příběh. Ten nás přivádí do poklidného městečka St. Martins ve státě Missouri. Je to místo, které je obklopené lesy a krásnou přírodou a podle všeho to vypadá jako skvělé místo pro život a výchovu dětí. Kriminalita je tam nízká a je to v podstatě taková vesnice, kde každý zná každého a je tam jen okolo 12 stovek lidí. A právě zde žila Petty Olten se svými pěti dětmi, z nichž nejmladší byla devítiletá Elizabeth. Ta na podzim 2019 nastoupila do čtvrté třídy. Byla to společenská, usměvavá holčička, která měla mnoho koníčků typických pro dívky jejího věku. Ráda poslouchala hudbu, obzvláště Hanu Montanu a Taylor Swift. Hrála si s kamarádkami, pekla sušenky a její oblíbená barva byla růžová. Ráda se taky převlékala do různých šatů a kostýmů a milovala zvířata, zvláště kočky a koně. Taky hodně ráda zpívala a proto vystoupila i na několika školních představeních. Bylo právě pozdní odpoledne 21. října 2009 a Elizabeth se připravovala na své vystoupení ve školním muzikálu. S nadšením si vystoupení procvičovala u jídelního stolu, když někdo zaklepal na dveře. Byla to její kamarádka, šestiletá Emma Bustamante, která bydlela jen o pár domů dál. Ty dvě si spolu často hrávali venku s panenkami a jejich rodiny se navzájem dobře znaly. Elizabeth byla sice o tři roky starší než Emma, ale i přesto si skvěle rozuměli. Emma se přišla zeptat, jestli by si s ní mohla jít Elizabeth hrát ven. V tu chvíli už bylo skoro pět hodin odpoledne a Pety už začala chystat večeři, takže nejdříve řekla, že ne. Obě dívky ji ale prosili, nadšeně poskakovaly a nakonec matku přeci jen přemluvili. Pety Elizabeth řekla, že se má vrátit na večeři do šesti, tedy asi za hodinu. Jakmile dostali svolení, obě dívky vyběhly ven a jejich smích brzy zmizel v dálce. Petty netušila, že tohle bylo naposled, co svou dceru viděla. Když bylo šest hodin a Elizabeth se stále nevracela, matka začala být znepokojená. Bylo už téměř šerom a Elizabeth, která se bála tmy, byla vždy doma před setměním. Pety se dceři opakovaně pokoušela dovolat na její mobilní telefon a ten sice zvonil, ale nikdo ho nebral. Zavolala proto Emmě domů a zvedla to její babička, Karen Brook. Pety se jí zeptala, jestli je Elizabeth u nich a Karen jí odpověděla, že Emma je doma ve svém pokoji ale Elizabeth ten den u nich vůbec nebyla. Ani nevěděla, že se spolu ty dvě měly hrát. A to Pety vyděsilo. Ještě chvíli počkala, jestli se Elizabeth nevrátí a pak chvíli před sedmou hodinou zavolala na policii a nahlásila svou dceru jako pohřešovanou. Do patnácti minut na místo přijeli první policisté připraveni zahájit pátrání. Pety jim řekla, že Elizabet se nikdy netoulá sama po mě, protože se jí bojí. Řekla jim také, že je naučená, že se s cizími lidmi nesmí mluvit a že nemá k nikomu nasedat do auta. I přesto ale zmizela a nebyly po ní žádné stopy. A nejhorší bylo to, že nezvedala telefon, který nosila stále u sebe. Policisté a dobrovolníci z hasičského sboru začali okamžitě s prohledáváním okolí. Procházeli sousedství a okolní lesy a volali jméno Elizabeth, ale vše bez výsledku. Samozřejmě navštívili i dům rodiny Bustamanteji a promluvili si s Emou. Ta jim řekla, že si s Elizabeth hráli na školku na příjezdové cestě k jejich domu a Elizabeth pak asi po hodině řekla, že už musí jít domů. Emma kamarádku chvíli sledovala, jak odchází po cestě směrem k jejímu domu a pak si ještě chvíli hrála venku. Vyšetřovatel se jí zeptal, jestli mohla Elizabeth jít domů přes les, ale Emma trvala na tom, že Elizabeth by nikdy sama do lesa nešla, protože se lesa bála. U rozhovoru byla přítomná i Emina, babička, která policii řekla, že Elizabeth ten den neviděla. A babička s ní byla, protože Emma i její tři sourozenci žili s prarodiči, kteří je měli v opatrovnictví. Zpráva o zmizení Elizabeth Olten se po městečku rozšířila jako blesk a když už bylo 10 večer a stále nebyla nalezena, vyšly na pomoc stovky dobrovolníků, kteří pomáhali s hledáním. Psalo se o tom, že se zhromáždilo přibližně 300 dobrovolníků, což je asi čtvrtina populace města St. Martins. Všichni chtěli nějak pomoct. Byla nasazena i helikoptéra s infračervenými senzory, Potápěčské týmy a týmy sepsy ale noc utíkala a po Elizabeth nebyly stále žádné stopy. Až následující ráno přišel v pátrání malý zlom. Podařilo se lokalizovat přibližnou polohu Elizabeti na telefonu těsně předtím, než se úplně vybil a vypnul. Signál ukazoval na oblast hustého lesa, která se nacházela mezi jejím domem a domem rodiny Bustamantej. To dalo policistům nový směr, kam pátrání zaměřit. Přestože tato informace přinesla novou naději, pátrání bylo dále stíženo nepříznivým počasím. Jejich úsilí komplikoval silný déšť, nerovný terén plný bláta, vysoký porost, potoky a rybníky. Odhodlání komunity a policie ale neochabovalo a všichni byli pevně rozhodnutí Elizabeth najít. Zároveň museli ale zvážit i možnost, že Elizabeth mohla být unesena. Někdo ji mohl násilím odvlect a posadit do auta. Proto byla do vyšetřování hned druhý den zapojena i státní policie a FBI. Ti začali systematicky procházet okolí a ptali se všech sousedů, jestli neviděli něco podezřelého. Taky začali vyslíchat všechny registrované sexuální delikventy, kteří žili v okolí. Zastavovali všechna auta, která projížděla po nedaleké silnici a ptali se, jestli někdo Elizabeth neviděl. Navzdory veškerému úsilí se ale zdálo, jako by se Elizabeth bez stopy vypařila. Uběhlo už téměř 24 hodin od chvíle, kdy Elizabeth zmizela a detektivové se znovu vydali k poslední osobě, která ji viděla k šestileté Emě Bustamantej. Znovu ji za přítomnosti její babičky vyslechly a tentokrát jim pomohl i dětský psycholog, vycvičený k výslechu nezletilých. Ptali se jí na různé otázky, jako co dělala předtím a potom, co Elizabeth odešla. Emma si u tohoto výslechu vzpomněla na jeden zajímavý detail. Řekla, že když Elizabeth odešla, ona si ještě chvíli hrála venku a pak ztratila gumičku do vlasů v trnitém keři u jejich příjezdové cesty. Když se ji snažila najít, poškrábala si ruku a v keři ji uvízla noha. Začala pak křičet a volala na pomoc svou starší sestru, patnáctiletou Alisu. Ta byla v domě a slyšela ji otevřeným oknem. Vyšla za ní ven a pomohla jí strní. Emma si pak všimla, že má Elisa na stehně krev. Zeptala se jí, co to je a ona jí odpověděla, že má menstruaci a nemá mluvit. Emma jí musela slíbit, že o tom nikomu neřekne. Emma měla celkem tři sourozence, kromě 15-leté Elisy měla také dva bratry, Nathaniela a Josefa, což byli 11-letá dvojčata. Všechny čtyři děti žili s babičkou Karen a dědičkem Gerim, protože jejich matka měla problémy se závislostí na drogách a alkoholu. O Elise bylo známo, že tráví hodně času v lese, ať už prší nebo sněží a zná to tam jako vlastní boty. Ráda pozorovala divoká zvířata, lozila po stromech a prostě milovala být venku. A vyšetřovatelé se poté i Elisy zeptali na pár otázek o Elizabeth a ona jim řekla, že o jejím zmizení nic neví, protože dnes nebyla ve škole a nedostala se k žádným informacím. Předchozí den sice zaslechla, že Elizabeth hledají rodiče, ale myslela si, že se brzy v pořádku najde. Krátce po telefonátu její babičky s matkou Elizabeth. Se Elisa s babičkou vydali do kostela, kde se pořádala nějaká společenská taneční akce. Potom už si prý na Elizabeth ani nevzpomněla a předpokládala, že je pravděpodobně už doma. Mezi tím, co probíhal tento rozhovor, prohledávací týmy narazili v lese na něco z nepokojivého. Objevili místo, kde byla narušená zemina a vypadalo to skoro jako hrob, dostatečně velký pro dítě, Elizabetiny velikosti. Všechny naplnil hluboký pocit hrůzy, obzvláště když zareagoval pes, vycvičený na hledání lidských ostatků. Toto místo bylo i hned zajištěno a policisté hrob začali fotit a dokumentovat, aby neponičili nějaké důkazy tím, že začnou hned kopat. Když se o tomto nálezu dozvěděli vyšetřovatelé, kteří vyslýchali Elisu, zeptali se jí, jestli o tom něco neví. A k překvapení všech, jim Elisa řekla, že v lese ráda kope díry. Kopy je prý jen tak pro zábavu a někdy do nich pohřbívá i mrtvá zvířátka, která najde. Tohle pak potvrdili i její bratři. Ti řekli, že někdy kopou náhodné díry a malé příkopy a všichni tři o tom mluvili, jako by to byla naprosto běžná aktivita. Ukázali policii dokonce několik děr, které vykopali na zahradě, i když žádná nebyla tak velká, jako díra nalezená v lese. Policisté pak zavedli Elisu do lesa a ona jim na místě potvrdila, že tuhle konkrétní díru vykopala lopatou minulou neděli. Krátce poté bylo zahájeno kopání a zjistilo se, že pod hlínou nic není. Žádná Elizabeth, žádný telefon, ani náznak toho, že by tam někdy byla. Přesto vyšetřovatele zarazilo, že se jednalo o ideální velikost hrobu pro dítě, a taky je zaujalo, že Elisa ráda pohřbívala v lese zvířátka, protože to upřímně jako není typický koníček pro teenagery. Navíc si napadlo, co když to byla ona, kdo ty zvířata zabil, než je pohřbila. Protože častým znakem pozdějších sériových vrahů je právě to, že v dětství zabíjejí zvířata. Ona o tom ale mluvila velmi ležérně, jako by pohřbívání zvířat bylo naprosto normální. Brzy navíc vyvstaly další pochybnosti o Elise, když policisté získali záznamy od operátora a zjistili, že poslední hovor, který Elizabeth přijala, byl právě od Elisy. Tento důkaz spolu s nálezy v lese vedl k vydání soudního příkazu pro domovní prohlídku v domě Bustementových. Jejich dům vypadal celkem normálně, dokud nevstoupili do pokoje 15-leté Elisy. Jedna agentka uvedla, že když otevřela dveře, přejel jim ráz po zádech. Nevypadalo to jako běžný pokoj nádstileté dívky. Všude byly poházené věci a všechny stěny byly pokryté různými nápisy. Některé nápisy na stěnách byly psané perem, některé fixem a někde byla použitá i krev. Na jedné straně ložnice byl nápis Bylo to napsáno krví. Bylo to napsáno krví. Pak tam byl nakreslený obrys postavy s červenými škrábanci na ruce a na hlavě a vedle toho jí jméno Emma, což je Elisina mladší sestra. Všechny tyhle nápisy naznačovaly, že Elisa měla velké psychické problémy. Na stěnách vysely taky různé přání, a dopisy od jejího otce, který si v té době odpikával ve vězení desetiletý trest za napadení. Bylo tam od něj přání k jejím čtrnáctým narozeninám, na kterém byla ručně nakreslená pastelkami vybarvená svíčka, která pod sebou měla nakreslenou lepku, což měl být narozeninový dort. Do přání otec napsal, je ti už 14. začínáš stárnout, lol. Než se naděješ, budu venku, nemůžu se dočkat. Tvé matce bylo 14, když s tebou otihotnila. Tak prosím, neotihotni jako tvá matka, OK? Mohla jsi vzít svůj mobil domů? Doufám, že jo. Líbí se ti tvé narozeninové přání? Je to ten nejlepší dort vůbec, že jo? Napiš mi zpátky a řekni, co si o tom myslíš. Co si dostala na narozeniny? Miluji tě, Eliso. Brzy budu doma, tak to tam vydrž. S láskou táta. No a policie z domu odnesla několik důkazů. Um, nějaké Elisino, zablácené oblečení. Povlak na polštář a prostě radlo. Ponožky, tenisky, sáček s nějakými semínky a s pilulkami. Ze dvora byly odneseny dvě lopaty. A nejdůležitějším nalezeným důkazem byl Elisin Deník, který skrýval spoustu jejich temných fantazí a tužeb. Psala tam například o tom, že by chtěla zapálit dům se všemi lidmi uvnitř a sledovat, jak umírají. Taky tam psala hodně o svých emocích. Stěžovala si, že nemůže používat svůj mobil, protože se jí pokazila nabíječka. A to, že s nikým nemohla mluvit, mělo zjevně negativní dopad na její duševní zdraví. Napsala: Pokud o tom nemluvím, dusím to v sobě. A když vybuchnu, někdo zemře. A tohle napsala týden předtím, než Elizabeth zmizela. Poslední záznam v denníku byl ze středy 21. října, tedy ze dne, kdy Elizabeth zmizela. Tenhle záznam byl ale přeškrtaný modrým perem a byla z něj ponechána jen poslední věta, kde Elisa psala OK, teď musí jít do kostela. LOL. A nic jiného v denníku nebylo přeškrtáno, takže to bylo dost podezřelé. Po těchto objevech v Elisině pokoji a zvláště po nalezení jejího deníku vyšetřovatelé usoudili, že je nezbytné s Elisou znovu promluvit a podrobit je důkladnému výslechu. Následujícího dne se Elisa dostavila na policejní stanici společně se svou babičkou. Těsně předtím, než vstoupili do místnosti seržant Rice, který vedl výslech, obdržel Elisin deník. Když pečlivě prohlížel poslední přeškrtaný záznam a držel stránku proti světlu, Jasně rozeznal dvě slova. A byla to podříznout a hrdlo. Byl přesvědčen, že právě Elisa stojí za zmizením Elizabeth, ale rozhodl se na výslech jít ze začátku lehce a pomalu, aby mu Elisa odhla co nejvíce informací. Elisa se ze začátku zdála být velmi klidná a odpovídala trochu lhostejně, jako by se jí situace snad vůbec netýkala. S každou další otázkou ale začínala být více a více nervózní. A u celého tohoto výslechu byla přítomná i poradkyně pro mladistvé, která měla dohlížet na to, že nejsou práva nezletilé Elisy nějak porušována. Ačkoliv, jak se ukáže, svou roli neplnila úplně jak měla. Detektiv začal výslech tím, že požádal Elisu, aby podrobně popsala, co dělala v den, kdy Elizabeth zmizela. Elisa řekla, že ráno nestihla školní autobus a taky do školy odvezl děda. Po škole se autobusem vrátila domů přibližně v půl čtvrté odpoledne a nějakou dobu strávila ve svém pokoji a pak kolem půl páté nebo pěti vyrazila na procházku do lesa. Měla sebou vzít i svou mladší sestru Emu, ale brzy jí se třásla, protože byla otravná. Asi hodinu se pak sama procházela a vrátila se domů kolem půl šesté až šesté večer. Šla do svého pokoje a uslyšela Emu venku volat o pomoc. Vyšla ven a viděla, že je Emma zaseknutá do trnů a tak jí pomohla ven. Emma se jí pak zeptala, proč krvácí a ona jí odpověděla, že má menstruaci a že se o tom nemá mluvit. Následně se Elisa od bratra dozvěděla, že Elizabeth ještě není doma, ale nevinovala tomu velkou pozornost a vrátila se dovnitř. Pak se začala připravovat na večerní návštěvu kostela, kde mají pravidelný středeční program. Po návratu z kostela už na jejich pozemku stály tři policejní auta a všichni Elizabeth hledali. To bylo v podstatě vše a pak šla spát. Seržant Rice potom vytáhl mapu a chtěl, aby mu Elisa ukázala, kudy se toho dne procházela. Ona mu pak popsala a ukázala přesnou trasu a bylo znát, že se v okolí opravdu vyzná. Řekla taky, že si prostě jen užívala přírodu. Pak si jí detektiv ptal na Elizabeth a co o ní ví. Elisa řekla, že toho moc neví, jen že k ním chodila plavat a že je taková holčičí holka a ne příliš zapálená do přírody. Občas mohla být i trochu otravná. Rozhovor se potom stočil k dírám v lese. Elisa řekla, že má ráda přírodu a zvířata a miluje být venku. Snadno se prý ale začne nudit, takže kopání děr je něco, co prostě dělá. Mluvila o tom, jako by to byla ta nejnormálnější věc na světě. Na druhou stranu, byla to náctiletá dívka v malém městě, kde toho asi není moc co dělat. Elisa řekla, že s bratry kopou různé díry pořád, někdy v lese a někdy kolem domu. Taky ráda lozí po stromech a pohřbívá zvířátka, která najde. Dále zmínila, že hraje rugby, takže je zvyklá na bláto. Poté si s ní chvíli povídala poradkyně pro mladistvé o tom, jak je teď rugby u dívek hodně populární, ale seržant Rice brzy stočil téma zase zpět ke kopání děr. Zeptal se Elisy, kdy tu díru, kterou našli v lese, vykopala a ona odpověděla, že v neděli, protože neměla co dělat. Jen hrála videohry a dívala se na televizi. Detektiv jí pak řekl, aby mu popsala, co přesně v neděli dělala. Elisa řekla, že ten den nešli do kostela, protože byli u mámy na víkend. Máma bydlí u jezera. A pak se vrátili kolem pěti a tu díru vykopala ještě před setměním. Pak se zeptala babičky, v kolik se přesně v neděli vrátili domů a ona jí řekla, že ji vyzvedla až v šest a cesta trvá asi půl hodiny, takže doma byli kolem půl sedmé, kdy už se stmívá. Elisa potom změnila výpověď a řekla, že se v neděli po příjezdu vlastně jen osprchovala a šla spát, takže tu díru nejspíš vykopala v sobotu. Ale pak si vzpomněla, že v sobotu vlastně doma nebyla. Nakonec řekla, že to mohlo být v pátek, ale není si jistá. A v tuto chvíli už bylo jasně vidět, že Elise celá ta situace nepříjemná. Často si upravovala vlasy, houpala se zepředu dozadu a hodně přikyvovala hlavou. Detektiv jí potom začal vysvětlovat, že když 15-letá dívka vykope v lese dokonalou obdélníkovou díru o velikosti 90 x 150 cm, lidem to připadá zvláštní, protože to je ideální velikost pro hrob menší osoby. Což je alarmující nález, obzvlášť při hledání pohřešovaného dítěte. Elisa odpověděla, že načasování kopání této díry nebylo nejlepší, ale že vykopala i spoustu jiných děr, i když ne tak velkých. A několikrát prý vytvořili z bratry i takové pasti, dali na díry klacky a listí a Karen zmínila, že do nich několikrát spadla. Tyhle díry ale byly velké, ale kulaté. Potom detektiv Elise kladl otázky a chtěl znát její názor na to, co se mohlo Elizabeth stát. Elisa řekla, že si nemyslí, že by Elizabeth sama utekla a nejspíš ji někdo unesl. Pak si ji zeptal, jaký typ člověka by podle tebe udělal něco takového devítileté dívce. Elisa odpověděla, asi nemocný člověk, někdo, kdo dokáže odložit všechnu morálku a prostě vzít devítiletou dívku. Pak se jí zeptal, až zjistíme, co se s ní stalo, pokud jí někdo něco udělal, co si myslíš, že by se s nimi mělo stát? A Elisa odpověděla, myslím, že by měli být odsouzeni. No jo, kvůli všem potížím, které způsobili. Potom ji seržant Rice řekl, že se na to ptají každého, takže se zeptají i jí. Udělala si něco Elizabeth? Elisa odpověděla, že ne. Způsobila si její zmizení? Ne. Zabila si ji? Ne. Potom byl výslech na chvíli přerušen a detektiv opustil místnost. Elisa se mezi tím bavila s poradkyní o rugby, když seržant Rice vstoupil zpět do místnosti a začal mluvit o Elizabetině telefonu. Řekl Elise, že s dostupným softwarem mohou policisté najít jakýkoliv mobilní telefon kdekoliv na planetě, jako by ji chtěl vystrašit. A pak se jí zeptal, jestli existuje nějaký důvod, proč by na telefonu mohli najít její otisky? Elisa odpověděla, že ne a že ho nikdy neměla v ruce. Pak si jí detektiv zeptal, co ví o domovní prohlídce, která proběhla v jejich domě. Elsa odpověděla, že u nich v pokoji našli nějaké věci, ale žádné důkazy. Jen nějaká semena marihuany. A taky vzali povlak na polštář a prostě radlo. Pak se do toho vložila její babička Keren a řekla, že jí dali seznam věcí, které si odnesly. Bylo na něm i nějaké oblečení a Elisin deník. Až do tohoto okamžiku Elisa netušila, že byl její deník odnesen jako důkaz. Detektiv potom Elise řekl, že ten deník četl a dokonce i ten poslední zápis, který byl přeškrtaný. Pak zmlkl a čekal na její reakci. Elisa úplně zamrzla a jen na něj 70 sekund zírala. Pak jí detektiv řekl, že oba vědí, o čem mluví. A ona přikývla. Zeptal se jí, kde je Elizabeth, a ona odpověděla, že neví. Poradkyně pro mladistvé jí pak začala říkat věci jako Zabýváme se dětmi pořád. Nic, co v této místnosti řekneš, nás nepřekvapí. Buď upřímná, pokud něco víš, tak to řekni. A tím se dopustila vážné chyby, protože její úlohou bylo pozorovat výslech a chránit Elise na práva, a ne do toho zasahovat a ještě ji přemlouvat, aby promluvila. Detektiv pak Elise řekl, že potřebují jen znát pravdu, a je to v pořádku, jestli se stala nějaká nehoda. A tohle je typická výslechová strategie kdy vyšetřovatel záměrně zlehčuje vážnost činu, aby dosáhl přiznání. A Elisa nakonec podlehla a řekla, že ano, byla to nehoda. Začala vyprávět, že ten den šla do lesa na procházku, jak už dříve řekla, a tam potkala Elizabeth. Chvíli spolu jen tak blbly a ona z ničeho nic zakopla, spadla a udeřila se do hlavy. A potom prostě zemřela. Elisa sklonila hlavu a vypadalo to jako, že pláče. Potom řekla, že nevěděla, co má dělat, a tak její tělo spálila. Senhala hromadu dřeva, rozdělala oheň a prostě její tělo zapálila a bylo hotovo. Ovšem, spálit tělo je ve skutečnosti velmi obtížné a seržant Rice věděl, že Elisa leže. Nejspíš proto, aby si policie myslela, že se jejího těla zbavila, aby ho přestali hledat. Detektiv jí pak řekl, že i když bylo tělo spáleno. Oni provedou pitvu a ta odhalí každé zranění a příčinu smrti. Řekl jí, že devítileté hočičky přece jen tak neumírají, a stále měl přitom v hlavě slova z Elisina Deníku. Nakonec se jí zeptal Bylo jí podříznuto hrdlo? A Elisa odpověděla Jo, v tu chvíli se bohužel. A Elisina babička Karen zhroutila. Začala plakat a odešla z výslechové místnosti. A i když byla Karen venku, stále bylo slyšet její zoufalý křik. Někdo ji na chodbě řekl, že to bude v pořádku a Karen pak opravdu hlasitě zakřičela, nikdy to nebude v pořádku. A v tu chvíli se Elisa zhroutila a začala plakat taky jako by si až v tom okamžiku uvědomila, že to, co udělala, bude mít dopad na lidi kolem ní. Výslech potom pokračoval už bez Karen. Detektiv Elise řekl, že si myslí, že tu díru vykopala dopředu, protože věděla, že ji zabije. Ale uvědomila si, že v tom místě nejde kopat příliš hluboko. Řekl, že jistě věděla, že Elizabeth zabije už když tam šli, už když šli do toho lesa a pak jí podřezala krk. Zeptal se jí, jestli se tohle stalo a Elisa mu odpověděla, že ano. Přiznala pak skoro všechno. Řekla, že přesvědčila svou malou sestru, aby Elizabeth přivedla a pak emně nařídila, aby se vrátila domů. Když byli s Elizabeth sami, řekla jí, že jí chce v lese něco skvělého ukázat, ale budou muset jít asi 15 minut. Elizabeth souhlasila, protože se jí Elisa zdála cool, a tak trochu k ní vzhlížela. Elisa ji pak dovedla k předem vykopanému hrobu, ale k jinému, než který našla policie. Oba tyto hroby vykopala už v pátek, ale ten první údajně opustila, protože nešlo kopat dostatečně hluboko. Když tam dorazili, Elisa začala Elizabeth škrtit rukama. Pak vytáhla kuchyňský nůž a řekla, že ji dvakrát bodla i když pitva později ukázala, že měla sedm bodných ran. Nakonec jí podřízla hrdlo a její tělo zhodila do hrobu. Zahrnula ho trochu zeminy a listí a pak se vrátila domů. Doma se převlékla, kuchyňský nůž umila a vrátila zpátky do dřezu a chovala se jako by nic. Když se jí pak detektiv ptal na motiv, Elisa přiznala, že chtěla jen zjistit, jaké to je někoho zabít a Elizabeth byla prostě poblíž. Jednalo se tedy o vraždu jen pro čiré vzrušení ze zabíjení. Takzvaný trill kill". To bylo v souladu s tím, že několik lidí uvedlo, že Elisa byla po zmizení Elizabeth nezvykle dobře naladěná. Když se účastnila tanečního večera v kostele, se všemi vtipkovala a usmívala se. Nejspíš stále prožívala pocit adrenalinu a euforie z toho, co právě udělala. Když byl výslech u konce, Elisa zavedla policii na místo, kde Elizabeth pohřbila. Uvnitř toho mělkého hrobu bylo nalezeno tělo Elizabeth i její mobilní telefon. Elisa potom byla zatčena a převezena do zařízení pro mladistvé, kde měla zůstat, dokud nebude rozhodnuto, co s ní bude dál. Jejich dům byl znovu prohledán a v myčce byl nalezen kuchyňský nůž s černou rukojetí, který Elisa k vraždě použila. Forenzení analytik potom zkoumal Elisin deník a prosvítil poslední vzkaz modrým světlem. Nakonec byl schopen přečíst vše, co tam Elisa krátce po vraždě napsala. A stálo tam tohle. Právě jsem někoho zabila. Uškrtila jsem je. Přeřízla jim hrdlo a bodla. Teď jsou mrtví. A Elisa používala neutrální rod Day. Dále napsala, nevím, jak se teď cítit. Bylo to úžasné. Jakmile překonáte ten pocit, můj bože, tohle nemůžu udělat. Je to docela příjemné. Teď jsem ale trochu nervózní a roztřesená. Kej, okay, teď musím do kostela. Lol. I když to z tohoto zápisu v denníku vypadalo, že Elisa jednala sama... Policie měla podezření, že by do vraždy mohl být zapleten její stejně starý přítel Dustin. Tento sice popíral, ale neuspěl při testu na detektoru lži. Na otázky týkající se vraždy Elizabeth měl silné emoční reakce a jeho odpovědi byly vyhodnoceny jako klamné. Vyšetřovatelé ho proto naškli ze lži a tlačili na něj, aby se přiznal. Navíc měli svědectví jednoho souseda, který tvrdil, že viděl poblíž místa, odkud Elizabeth zmizela, stát u svodidel chlapce v tmavém tričku a volných kalhotách. Když mu ukázali fotku Dustina, řekl, že to vypadalo jako on. Dustin ale trval na tom, že tam ten den nebyl a s vraždou nemá nic společného. Nakonec po druhém výslechu přiznal, že něco skrýval. Řekl, že den po zmizení Elizabeth Elisa nešla do školy a místo toho přišla k němu domů. On byl doma, protože byl nemocný. Jeho matka se ale kolem půl jedné nečekaně vrátila domů a Dustin Elisu schoval do šatníku. Jeho matka potom šla do sprchy a Elisa se mu pak z ničeho nic přiznala, že Elizabeth zabila. Řekla mu, že ji uškrtila a podřezala. Dustin byl prý vyděšený a řekl jí, že musí odejít. Odvedl ji ke dveřím, zatímco jeho matka byla stále ještě ve sprše a to byla jeho poslední komunikace s Elisou. Oni se ho samozřejmě ptali, proč jim to doteď tajil a on odpověděl, že se Elisy bál. Kdyby zjistila, že to řekl policii, mohla by pak zabít i jeho nebo jeho rodinu. Co kdyby byla propuštěna na kouci a pak přišla a zabla ho ve spánku? Taky uvedl, že se bojí toho, že bude mít v budoucnu další přítelkyně, jako byla tato. Dustin byl ale nakonec po nějakém dalším vyšetřování očištěn. Policie pak ale ještě prověřovala možnost, že Elise pomáhal s vraždou nebo ukrytím těla někdo jiný, konkrétně její dědeček. Ale nakonec došli k závěru, že Elisa tento čin spáchala opravdu sama. 28. října 2009 proběhl pohřeb Elizabeth Olten. Byla pochována v růžovo-bílé rakvi a na hřbitov ji přivezl koňský povoz. Smuteční hosté měli na sobě růžové oblečení a vypouštěli do vzduchu balónky, aby uctili její život, který byl předčasně ukončen. Bohužel dva členové Elizabetiny rodiny se s ní nemohli rozloučit. Její otec Dale Alton starší a její bratr Dale Alton mladší byli oba zamřížemi kvůli obvinění z loupeže. Oběma mužům byla zamítnuta žádost o propustku, aby se mohli pohřbu zúčastnit. A to je další smutná část příběhu. Elizabeth byla odtržena od své matky Pety, která už toho tolik ztratila. Měla manžela i syna ve vězení a neměla ve svém okolí nikoho, o koho by se mohla v této těžké době opřít. Když se veřejnost dozvěděla o tom, kdo byl obviněn z vraždy Elizabeth, Všichni byli v naprostém šoku. Elizabeth Olten neunesl žádný predátor nebo bývalý vězeň, jak všichni předpokládali. Byla to její patnáctiletá sousedka, která jen chtěla vědět, jaké to je někoho zabít. Lidé byli dost překvapení, protože Elisa měla spoustu přátel, byla chytrá. Šlo jí to ve škole. Její učitelé řekli, že dostávala jen jedničky a dvojky a nikdy neměla žádné problémy s chováním. Bylo to jako by vedla dvojí život, a své temné fantazie projevovala jen ve svém deníku a taky na sociálních sítích. Na Twitteru Elisa psala hodně o svých depresích a některé její příspěvky vypadalo jako volání o pomoc. V jednom z nich napsala například tohle. Svět chodí kolem mé klece a nikdy mě nevidí. V profilu na Twitteru taky uvedla, že hudba je její život a není nic bez svých přátel a že nesnáší autoritu. Na Facebooku Elisa sdílela hodně fotek, na kterých dělá hlupé obličeje. Má strašidelný make-up a na některých to vypadá, jako by z koutku úst kapala krev. Na jiných fotkách je ale zase obklopená přáteli a vypadá jako průměrná, obyčejná dívka s aktivním společenským životem. Ale Elisa měla i účet na YouTube, kde si do svého bia napsala, že jejím koníčkem je řezání a zabíjení lidí. A zveřejnila tam i pár videí. Na jednom z nich je se svými dvěma bratry u elektrického ohradníku. Elisa se záměrně dotkla plotu a dostala šok. Pak přemluvala své bratry, aby to udělali taky. A těsně před tím okamžikem, než se ti chlapci toho plotu dotkli, Elisa vložila do videa text. Napsala tam, tady to začíná být dobré, kde se mý bratři zraní. Odborníci říkají, že to všechno spolu s jejím ostatním chováním naznačuje, že Elisa měla sadistickou potřebu ubližovat druhým a měla z toho velké potěšení. Nejspíš u toho zažívala uvolnění všech bolestivých emocí, které v sobě hluboko uvnitř skrývala v návaznosti na její traumatické zážitky z dětství. Elisa se narodila 28. ledna 1994, když její matce Michel byl pouhých 15 let. Oba rodiče bojovali se závislostí na drogách a v souvislosti s tím byla její matka několikrát obviněna z různých trestných činů. Její otec měl násilnou historii a byl poslán do vězení za tři případy napadení, když byla Elisa ještě malá ještě předtím, než odešel do vězení. Byla Elisa svědkem domácího násilí a závislosti obou svých rodičů. Postupně pak přišli na svět její tři sourozenci a jejich matka se s nimi neustále stěhovala z místa na místo. Karen uvedla, že její dcera byla neustále mimo kvůli drogám a její děti byly nuceny se vychovávat tak nějak sami. Karen a Gary se snažili pomáhat své dceři, a jim dětem tím, že jim pravidelně posílali jídlo a oblečení. Ve snaze být dětem ještě blíže nakonec pro Myšel pořídili přívěs poblíž svého domova v Kalifornii. Prarodiče potom děti často navštěvovali a snažili se o ně starat, ale situace s myšel se nezlepšila. Naopak začala se ještě více oddávat svému nevhodnému životnímu stylu, což zahrnovalo i nový vztah s drogovým dílerem. Michelle byla v podstatě celé dny pryč a když se vrátila domů, jen ležela na gauči. Užívala drogy a pila alkohol. Její děti byly toho všeho svědkem a protože byla Elisa nejstarší, nejvíce si to pamatovala a hodně jí to poznamenalo. Gary a Karen řekli, že děti vypadaly hodně zanedbaně a špinavě a měli o ně velký strach. Jednou, když za nimi přišli do přívěsu, Michelle ležela v bezvědomí na gauči a Všude po zemi byly plechovky od piva. Dřez byl plný špinavého nádobí a nikde v lednicích ani ve skříních nebylo absolutně žádné jídlo. Děti běhali po přívěsu sem a tam a v podstatě trhaly a ničili vše, co bylo kolem. Byli hrozně divocí a především dvojčata odmítala poslouchat jakékoliv pokyny. Odmítali i spát v posteli, protože byli prostě zvyklí mít volnost a spát na zemi. Měli často záchvaty v steku, do zdi prorážely díry. Celkově na tom ty děti prostě byly hodně špatně. Nakonec se Gary a Karen rozhodli získat všechny čtyři děti do své péče a dopřát jim lepší život, aby nemuseli nadále vyrůstat tímto způsobem. Potom se s dětmi přestěhovali do St. Martins, kde si pořídili dům s velkým pozemkem. Elise bylo v té době devět let zatímco nejmladší Emě byl jeden rok. Postupně si všechny děti začaly na život v novém domě zvykat a vypadalo to, že jim život na venkově svědčí. Měli tam hodně místa na hraní, rádi běhali venku a lozili po stromech. Dokonce i dvojčata se prý časem proměnila v dobře vychované chlapce. Karen uvedla, že Elisa se začátku chovala spíš jako čtyřletá a ne jako devítiletá když šli do obchodu, tak se plazila po zemi a dělala spousty e, různých zvuků, e, napodobovala zvířata, zhazovala věci a dělala scény. Neustále na sebe poutala pozornost. Možná proto, že to do té doby byla ona, kdo se musel starat o své mladší sourozence a teď se konečně mohla začít chovat jako dítě. Postupem času se ale vše zlepšilo a vypadalo to, že i Elise se v St. Martins dobře daří. Vypadala šťastně, pravidelně se účastnila aktivit pro děti v kostele a našla si spoustu přátel. Kromě toho trávila hodně času doma se sourozenci a zdálo se, že se novému životu plně přizpůsobila. Věci se ale začaly trochu měnit, když Elisa začala dospívat. Začala nosit tmavé oblečení a make-up a plně se stotožnila s jakýmsi temným stylem. Nevím, jestli je úplně vhodné říkat emo stylem, ale často se to o ní píše, takže se prýplně stotožnila s emo stylem, který byl tehdy dost populární. Začala být taky trochu drzá a náladová, ale i pravdu, že to brali jako prostě běžnou věc vzhledem k jejímu věku. Mysleli si, že to je prostě jenom fáze, která přejde. Její situaci nepomáhal ani fakt, že Michelle jezdila děti občas navštěvovat a často jim slibovala, že se k ním vrátí a budou žít všichni zase spolu, ale nikdy to nesplnila. Jen dávala Elise falešnou naději a babička ji přiveděla často plakat v jejím pokoji. Elisa v té době začala taky psát básně a začala mít temný smysl pro humor. Aspoň to si lidé mysleli, že se jedná o humor. Její přátelé ze školy uvedli, že Elisa občas říkala věci, které je děsily. Při několika příležitostech přimluvla o tom, že by jí zajímalo, jaké to je někoho zabít a vidět, jak z něj odchází život. Chtěla vidět, jaké by to bylo mít tu moc někomu ho vzít. Spekulovala prý taky o tom, jestli by ji chytili, ale všichni si mysleli, že si jen dělá legraci. Dustin policii řekl, že Elisa byla emo a oni prostě o takových věcech přemýšlejí. Navíc, když Elisa viděla šok ve tvářích svých přátel, vždy se hned vrátila k normálnímu chování a řekla, že to byl jen vtip. Její kamarádi si také všimli mnoha jizev, které měla Elisa všude po těle a převážně na zápěstích. Když byla zatčena, na jejím těle bylo nalezeno více než 300 řezných ran. Do svého těla si vydala i několik slov, jako je Bolest nebo nenávist, a taky obrázek pentagramu a zlomeného srdce. Dokonce se i pálila zápalkami a zanechávala na své kůži stopy po kousání. Lékařka, která Elisu vyšetřila, uvedla, že za svůj život prohlédla více než 50 osob, které se sebe poškozovaly, ale toto byl zdaleka nejhorší případ, který kdy viděla. Když bylo Elise 13 let, splikala celou lahvičku Tylenolu a pokusila se o sebe. Vrát. Její babička ji našla v bezvědomí v koupelně a zavolala záchranku. Byl jí vypumpován žaludek a nakonec byla fyzicky v pořádku a neměla žádné trvalé následky. Byla ale v těžké depresi a tvrdila, že chce zemřít. Byla pak umístěna do psychiatrické léčebny a tam jí byla diagnostikovaná deprese a posttraumatická stresová porucha. Poté začala docházet do léčebného centra na terapie a do poradny, a bylo jí předepsáno antidepresivum Prozak. Užívala 20 mg denně, ale stále měla deprese. Jeden z jejich terapeutů uvedl, že neměl žádné podezření, že by Elisa mohla představovat nebezpečí pro ostatní. Z jeho analýzy vyplývalo, že Elisa byla hrozbou pouze sama pro sebe. Elisa v terapiích pokračovala dál a pak na začátku října 2009 byla její denní dávka Prozaku zvýšena na 40 mg. A to bylo jen asi dva týdny před vraždou. A Karen si v té době všimla změny v chování Elisy. Řekla, že působila uzavřeněji a ponuřej. Přestala se účastnit rodinných večeří a Karen to znepokojovalo. Lékař ale tvrdil, že může trvat až měsíc, než se Elisa s novou dávkou vyrovná a dojde k pozitivním změnám. Ale ještě před uplynutím celého měsíce Elisa spáchala brutální vraždu. Pokud si vzpomínáte, Keren a Elisa šli v den vraždy do kostela, kde se Elisa zdála být hodně veselá a čiperná. Byla mnohem šťastnější než obvykle. Babička si v tu chvíli myslela, že konečně začala správně účinkovat ta zvýšená dávka prozaku. Z Elisy na deníku však víme, že ve skutečnosti byla jen nadšená z toho, že právě někoho zabila. Elisa byla obviněná ze spáchání promyšlené vraždy prvního stupně a z ozbrojeného útoku. A i když se u výslechu ke všemu přiznala a přivedla policii k tělu své oběti, u soudu prohlásila svou nevinu. Nejspíš proto, aby mohla vyjednávat o podmínkách potenciální dohody. Soudkyně rozhodla, že Elisa spáchala tak hrozný zločin, že bude souzena jako dospělá. Řekla, že skutek, který spáchala, byl tak krutý, že by vazební zařízení pro mladistvé nestačilo. Domnívala se, že by Elisa mohla být nebezpečná pro ostatní mladistvé vězně. To, že bude souzena jako dospělá, znamenalo, že už nebude chráněna. Její identita a důkazy k jejímu případu mohly být zveřejněny. I přesto ale platilo, že jí nemůže být udělen trest smrti. Maximální trest, který jí hrozil, bylo doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. S tímto rozhodnutím souhlasil Ellison Obhajce, který u soudu mluvil o tom, že jeho klientka potřebuje okamžitou psychologickou pomoc a rehabilitaci v oblasti duševního zdraví. Tvrdil, že ve vězení pro dospělé nepřežije a že už teď musela být umístěna pod dohled. Soud proto rozhodl o tom, že Elisa bude umístěna na 96 hodin do psychiatrické léčebny, kde podstoupí vyšetření a získá okamžitou léčbu. Poté byla umístěna zpět do vazby bez možnosti kauce. Ve vazbě se opět snažila sama sobě ublížit. Prý se snažila pořezat se vlastními nechty. Datum soudu bylo stanoveno na květen 2011, ale pak došlo k několika komplikacím. Obhajoba bojovala za to, aby bylo přiznání Elisy u soudu nepřípustné jako důkaz, protože druhá půlka výslechu byla protizákonná. Když Karen opustila místnost, správně mělo dotazování skončit. Navíc tam byla ta poradkyně pro mládež, která měla při výslechu zajistit dodržování Elisiných práv, ale místo toho na Elisu naléhala, aby řekla pravdu. Taky jí prý řekla, že nebude čelit dospěláckým trestům za své činy. A že v soudnictví pro mládež jde pouze o rehabilitaci. Podle obhajoby se jednalo o klamavé techniky a nevhodné zapojení do výslechu. Elisa byla pod dojmem, že nepůjde do vězení, a proto se přiznala. Soudkyně s touto žádostí nakonec souhlasila, a celé to přiznání a popis toho, co Elisa Elizabeth udělala, se nemohlo u soudu objevit. Nicméně stále měli její deník, kde se k činu také přiznala a měli svědectví Dusty, na kterému se k činu přiznala den po vraždě. Taky nechali otestovat Elisino oblečení a ten kuchyňský nůž a všude se našlo DNA Elizabeth. Žalobce také poukázal na to, že čin byl předem promyšlený a Elisa vykopala dva hroby pět dní před samotným činem. Taky naznačil, že kdyby Elisa nebyla dopadena, nejspíš by zabíjela znovu. Ona totiž tvrdila, že první hrob se jí nepodařilo vykopat dostatečně hluboko, ale ve skutečnosti byly oba hroby přibližně stejně velké a stejně hluboké. Spekulovalo se o tom, že do nich možná chtěla původně zakopat své dva bratry, anebo že druhý hrob byl pro Emu, ale nic z toho nebylo nikdy potvrzeno. Potom přišla další rána pro obžalobu. Nejvyšší soud USA se chystal schválit zákon o tom, že doživotní tresty bez možnosti propuštění jsou pro mladistvé protiústavní. Tedy mohou být odsouzeni na doživotí, ale vždy by měli mít možnost, aby byl jejich případ přeskoumán a aby mohli požádat o podmínečné propuštění. Žalobci nakonec nabídli Elise dohodu, ve které byl její čin překlasifikován na vraždu druhého stupně. Elisa dohodu přijala a 12. ledna u soudu přiznala vinu. Bylo to krátce před jejími 18. narozeninami. Elisa se tím vzdala práva na soud před porotou a jednou z podmínek dohody bylo také to, že stane před soudem a řekne všem, co se ten den stalo. Její trest měl být minimálně 10 let a maximálně do životí s možností podmínečného propuštění. K tomu byla Elisa obviněná ještě z ozbrojeného útoku, protože použila nůž. Elisa pak kompletně odvyprávěla svůj příběh od začátku až do konce. Mluvila o tom, jak vykopala ty hroby, vlákala Elizabeth do lesa a nakonec její tělo zakopala holýma rukama. Celou dobu mluvila věcně, monotónně a klidným hlasem. Přiznala taky, že si v té době byla svých činů vědoma. Téměř každý už znal detaily tohoto případu, protože byl silně medializovaný. I tak to ale mezi přítomnými vzbudilo silné emoce. V soudní síni byla i Elizabetina matka Pety, která po celou dobu plakala. Měla na sobě fialové tričko s fotkou své dcery a se slovy Spravedlnost pro Elizabet. Přátelé a rodina Elizabeth byli rozhořčeni, když zjistili, že Elisa nebyla obviněná z vraždy prvního stupně, jak by měla být, protože zločin byl zjevně promyšlený. 6. února 2012 se Elisa znovu objevila u soudu a bylo projednáváno její odsouzení a délka trestu. Bylo jasné, že půjde do vězení, ale obhajoba se tvrdě snažila bojovat o co nejnižší trest. Svědci obhajoby mluvili hlavně o Elisinných psychických problémech a traumatickém dětství. Řekli, že jí byla diagnostikovaná posttraumatická stresová porucha, deprese, hraniční porucha osobnosti a rané symptomy bipolární poruchy. Popisovali ji jako vážně, emočně a psychicky narušenou. Mluvili také o jejím pokusu o to vzít si život a o sebepoškozování, přičemž to všechno bylo podle nich zapříčiněno její výchovou v raném dětství. Také mluvili o tom, že dva týdny před vraždou byla Elise zdvojnásobená dávka pro zaku, což mohlo přispět k jejímu násilnému chování a impulzivnímu rozhodování. Žalobci potom přivedli svého vlastního svědka, psychiatra, který svědčil o tom, že to je podle něj nesmysl. Prozak naopak snižuje nepřátelství a hněv u lidí trpících depresí nebo hraniční poruchou. A navíc u Elisy nešlo o žádné impulzivní jednání, ale o několik dní dopředu promyšlený čin. Expert obhajoby naopak tvrdil, že Prozak může vést k vyššímu výskytu podrážděnosti a násilí, zejména u mladých žen. U těchto je prý nejvyšší riziko těchto vedlejších účinků. Také deníkové záznamy prý naznačovaly nárůst. Násilných myšlenek poté, co byla Elise zvýšená její dávka. Tento psychiatr věří, že to byl hlavní faktor přispívající k tomu, že Elisa spáchala tak násilný čin. Elisa nebyla prvním případem dítěte nebo dospívajícího, který spáchal násilný zločin krátce po předepsání antidepresiv nebo zvýšení dávky. Stále ale neexistuje jasná vědecká zhoda na tom, zda se jedná jen o zhodu okolností nebo zda antidepresiva tohoto typu můžou způsobovat u mladých lidí vážné vedlejší účinky. Ještě stále se to prostě zkoumá. Na obhajobu Elisy promluvil i její otec, Caesar Bustamante, který byl v tu dobu ještě stále ve vězení. Mluvil o své vlastní historii psychických problémů a o tom, jak on i Michelle užívali návykové látky, když měli Ellison ve své péči. Nakonec svědčila i babička Karen, která emotivně popisovala, v jakých podmínkách děti vyrůstaly, než si je s Gerim vzali k sobě. Obžaloba u soudu předložila Ellison Deník a vypovídali tam všichni policisté a forenzní analytici, kteří na případu pracovali. Promluvilo taky několik členů rodiny Elizabeth. Její matka označila Elisu za monstrum a nelidskou bytost. V závěrečné řeči státní zástupce požadoval, aby byl Elise za vraždu uložen do životní trest a k tomu 71 let za ozbrojený útok. 71 let proto, že průměrný věk dožití žen je 80 let a Elisa tak Elizabeth připravila o 71 let jejího života. V tom okamžiku Elizabetina babička vykřikla, že Elisa by měla vít z vězení ve stejný den, kdy Elizabet vyjde z hrobu. Obhájce naopak v závěrečné řeči kladl důraz na to, že Elise bylo v době činu jen 15 let a je vědecky prokázáno, že její mozek v tomto věku není ještě plně vyvinutý, což může v reakci na silné trauma vést ke špatnému úsudku a špatným rozhodnutím. Řekl, že žádné z traumat, které Elisa ve svém životě zažila, není omluvu pro spáchaný čin, ale že žádá soudkyně o schovývavost, aby všechno tohle zohlednila. Během závěrečných argumentů došlo k mnoha emocionálním reakcím ze strany obou rodin a nakonec se zhroutila v pláč i samotná Elisa. 8. února 2012 došlo na vynesení rozsudku a Elisa dostala těsně předtím příležitost promluvit k rodině Elizabeth. Řekla: Opravdu je mi to všechno nesmírně líto. Vím, že žádná slova nikdy nebudou dostatečná a nikdy nemohu adekvátně popsat, jak strašně se kvůli tomu všemu cítím. Kdybych mohla dát svůj život, abych ji vrátila zpět, udělala bych to. Je mi to líto. Potom byla Elisa odsouzena na doživotí s možností podmínečného propuštění za vraždu druhého stupně a k tomu ke 30 letům za ozbrojený zločin. Byla umístěna do ženské věznice pro dospělé a proti svému rozsudku se pokusila několikrát odvolat v letech 2013, 2015 a 2018. Její nový tým obhájců tvrdil, že dohoda pro ní byla silně nevýhodná. Navíc byla brzy potom zrušena možnost ukládat nezletilým doživotní trest bez možnosti podmínečného propuštění. Takže vlastně dostala stejný trest, jaký by mohla při nejhorším dostat i za vraždu prvního stupně. Všechna její odvolání ale byla zamítnuta. A stejně jako u jiných notoricky známých vrahů, i Elisa má svůj poměrně aktivní fanklub. Zdá se, že okouzla spoustu narušených mladých lidí, kteří se s ní stotožňují. Sdílejí její fotky a tvoří fanart, jako by byla prostě nějaká celebrita. Její fanoušci také bojují za to, aby byla Elisa brzy propuštěna, protože už letos, v roce 2024, bude Elisa moct poprvé požádat soud o podmínečné propuštění. I když je celkem nepravděpodobné, že by hned s první žádostí uspěla, Existuje tady možnost, že by mohla být brzy na svobodě. Na druhou stranu její odpůrci podepisují petici za to, aby nebyla nikdy propuštěna. Tvrdí, že Elisa dlouho snila o vraždění lidí a svůj plán nakonec uskutečnila. Představuje proto významné riziko pro společnost a nikdy by jí nemělo být dovoleno ohrožovat další nevinné lidi. Elise je aktuálně 30 let a na internetu kolují nějaké její fotky z vězení, na kterých je se svými bratry i s babičkou a dědou. Takže to vypadá, že jí chodí do vězení navštěvovat. Na pozdějších fotkách má Elisa krátký sestřih vlasů a objevuje se vedle dívky jménem Morgan Camp, se kterou měla vztah a dokonce měli sepsané i svatební sliby a nechali si navzájem vytetovat svá jména. Morgan ale v říjnu 2020 zemřela a příčiny nejsou známé. Podle informací od různých lidí, kteří s ní byli ve vězení, to vypadá, že je Elisa mezi ostatními vězenkyněmi oblíbená. Případ Elisy Bustamante nás nutí přemýšlet o tom, jak bychom měli zacházet s mladými lidmi, kteří se dopustí vážných zločinů. Je to složité, protože na jedné straně vidíme, jak strašně mohou některé děti trpět kvůli tomu, co zažili, a jak to ovlivňuje jejich rozhodnutí. Elisin příběh ukazuje, jak hluboko mohou být některé rány a jak mohou vést k tragickým koncům. Ale pak si vzpomeneme na oběti, jako byla Elizabeth, a na bolest, kterou jejich ztráta způsobí. Spravedlnost pro ty, kterým bylo ublíženo, je důležitá. Je těžké říct, jestli by mladí lidé jako Elisa měli dostat šanci na rehabilitaci, nebo jestli by měli čelit tvrdému trestu, Každopádně, dle mého názoru, je spravedlnost pro oběti důležitější. Druhou šanci si prostě podle mě zaslouží lidé, kteří spáchali nenásilné trestné činy, nebo rozhodně méně násilné než vražda. Jakmile někdo spáchá vraždu a není to z důvodu sebeobrany, tak prostě nevím. Myslím, že je jedno, zda to udělalo dítě nebo dospělý. Takový člověk je prostě nebezpečný. No, každopádně tohle je k dnešnímu případu všechno. Vím, že to byl jeden z těch temnějších a smutnějších. Je to tak vždy, když se v něm objevuje oběť tak nízkého věku. Ale bohužel i takové případy se dějí. A je dobré vidět, na co si dávat pozor. Pokud se vám nezdá nějaký kamarád vašich dětí, protože má právě takové divné poznámky, nebo se chová nějak divně, nebo víte, že si kreslí divné věci, to je prostě podle mě jeden z takových nejjasnějších ukazatelů, tak prostě zakročte. A mimochodem tím se nesnažím říct, že v tomto případě se dalo nějak zakročit. Někdy to prostě možné není. Myslím si, že každý rodič by udělal všechno pro to, aby své dítě ochránil, ale někdy může udělat úplně cokoliv a stejně to není dost. Vinu rozhodně nese pouze pachatel. A Ano, říkám to po tisícáté, ale blížíme se k pokoření hranice 200 000 odběratelů, takže pokud ještě nemáte odběr, rozhodně ho dejte, ať tam padne co nejdřív. Budu moc ráda, pokud uh, si zakoupíte moji knihu. Nějaké odkazy na stránky, kde můžete knihu koupit, vám dám do popisku a bude tam i odkaz na můj Instagram, kde se dozvíte spoustu věcí dřív a taky tam můžete trochu nahlédnout do mého osobního života, takže budu moc ráda, pokud mě tam budete sledovat. A taky můžete mrknout na můj Patreon, kde příběhy vycházejí dřív a bez reklam, a najdete tam i bonusový obsah. Momentálně přemýšlím nad tím, že zveřejním video, ve kterém budu číst celý deník Ruby Frankie. A přemýšlím, že ho nedám na YouTube, protože ani jedno z mých videí o Ruby Frankie, Eight Passengers a Judy Hildebrand nebylo speněžené. A i tak jsem samozřejmě vydávala, protože to je prostě potřeba. Ale každopádně říkám si, že tohle video by mohlo být jenom na Patreonu. Jako takové poděkování mým patronům, ale ještě nevím, ještě nevím. Možná ho dám i sem. Každopádně tam bude o hodně dřív. Takže pokud byste mě chtěli v mé tvorbě nějak extra podpořit, můžete to udělat jak na tom Patreonu, tak i třeba koupí knihy. A jo, děkuji mým stávajícím patronům, jejíž jména právě teď běží na obrazovce. A jmenovitě děkuji nejmilejším patronům, kterými jsou Jana M., Vojta, Klára, Tixi Osmany, Zud, Daniela Dada, Anna Herz, Juna Nostale, Bezzubka, Česťa, Teresa R., Nagakabura, Barbora Barbara Rooster, Eva, Bia, Free Crown 2188, Paulína, Luna Mandrax, Jana, Adam, Teresa E., Jaroslav, Nikouš, Kateřina, Luisa, It's Barb here, Žena bez jména, Romana, Tomáš 2 TV, Domy, Tibor, Marek Ma, Teresa J., Miranda, Sage, Denisa, Natalí, Markéta, Dagmara, Jitka, Dagmar P., Kate Von Hell a Mirka. Ještě jednou vám všem moc, moc děkuji za zhlédnutí, za lajky a hlavně za komentáře. Ne, hlavně za odběr. A budu se na vás těšit zase příště.